nastavení a instalace Friendlyvoxu a práce s Friendlyvoxem na YouTube. Takže Friendlyvox je internetový nástroj pro nevidomé. Je to takový rozcestník. Aby nám to fungovalo, musíme mít nainstalovaný Google Chrome, protože v jiném prohlížeči to nefunguje. Jakmile máme Google Chrome, tak zadáme adresu www.friendlyvox.cz, potvrdíme a dostaneme se na úvodní stránku. Já to teďka potvrdím všecko myší, tak no poprvé se mi to nepovedlo, takže mi z Google Chrome spadnul. Neděste se, vám se to může stát také. Takže zkusím to ještě jednou, takže otevřu Google Chrome, zadám adresu www.friendlyvox.cz a dám nainstalovat Friendlyvox. Tak, jinak od tohoto okamžiku to mluví, radí to, aby jsme šli dvakrát tabulátorem a potvrdili potom mezerníkem, ale vyskočí tam ještě dialogové okno jedno, v kterém to přestane mluvit. Takže tam se ještě musí potvrdit to přidání rozšíření, takže znova dvakrát tabulátor a mezerník, kdyby to někdo chtěl dělat z klávesnice. Takže po tom prvním mezerníku ještě jednou, nebo ještě dvakrát tabulátor a mezerník. Tak. Předpokládám, že už to teďka mám nainstalované, nebo se to ještě instaluje. Jestli se to ještě instaluje. Jak jsem o tom mluvil, tak to nevím. Jinak je tam takzvaná roleta, to je to, co teďka vidíme. Tak, takže už to tam nainstalované bylo, ale pořád mi to mluvilo a nešlo se té rolety zbavit. Když jsem znova zadal adresu Friendlyvox, tak už tady to tlačítko instalovat není a je tady vpravo nahoře šipka, která mi tu roletu zavře a odkryje mi vlastně, co tam nevědomí slyší, tak to já uvidím. Jinak nevědomí to je jedno, takže tam ta roleta může být pořád při té práci, ale pro vidícího to může být trošku handicap. Takže buď myší kliknu na tu šipku, abych roletu vytáhl, nebo znova ji můžu tak zatáhnout. Po případě Ctrl-Shift-B je klávesová zkratka na vytažení a zatažení rolety. Aby Friendlyvox se dal rychle spustit, můžu si tu stránku přidat třeba do záložek, což se pro vidícího dělá tady tou hvězdičkou. A ji tam přidám a potom si to můžu ze záložky zase spouštět, nebo můžu to nastavit jako domovskou stránku přes nastavení. Vzhledem k tomu, že při Friendlyvoxu je vypnutý odečítač, tak asi tohleto nastavení udělá vidící člověk. Takže přes nastavení můžu tady přidat následně pod tím odkazem skupina stránek Friendlyvox jako novou stránku. Takže já tam zadám tu adresu friendlyvox.cz a potvrdím, takže teďka, když bych zavřel prohlížeč a znova otevřel, tak by tam Friendlyvox už mohl být na té kartě nastaven. Samozřejmě
Já teďka jsem tam dal, že mám jakoby 2 domovské stránky, může tam být jenom jedna. To záleží na tom nastavení. Tak a jak se FriendlyVox v základu ovládá? Takže Ctrl-Shift-B, vytažení a stažení rolety, to je hlavně pro vidící, nevidomého to vůbec nemusím zrušovat. Potom F2 je hlavní nabídka. Po nabídce se pohybuju šipkou nahoru dolů. Nás zajímá YouTube, tak to je v nabídce média. Když do té nabídky média chci vstoupit, tak vstoupím Enterem a zase šipkou nahoru dolů si najdu službu, kterou chci použít, takže YouTube a potvrdím Enterem. Zahrajeme to nějakou melodii a dostanu se do editačního pole, kam hned zadám vlastně to, co chci najít, takže třeba například Beatles. A on mi řekne, že je našeptáno, já si ještě šipkou nahoru nebo spíš dolů můžu vybrat z nějakých těch našeptaných výrazů nebo z něčeho, co mi to ten průližič nabízí. Beatles, Let It Be, tak třeba na to potvrdíme a ukážou se mi výsledky vlastně toho vyhledání. Jinak to mluvení se dá umlčet kontrolem. Teďka šipkou dolů, nahoru se pohybuju po těch výsledcích, co mi to našlo. Vždycky se můžu, když potvrdím, tak nemusím být vždycky na začátku v těch výsledcích, takže je dobré si to třeba ještě vrátit šipkou nahoru, nebo se nějak zorientovat. Když si vyberu to, co chci přehrát, potvrdím Enterem a za chvilku mi to začne přehrávat, po případě můžu dát Enter, abych to urychlil, protože Enter je vlastně play a když dám ještě jednou Enter, tak přehrávaný video pozastavím, takže Enter je jak play, tak pauza. Když to nechci, tak můžu dát Alt S a můžu hledat zase něco jiného. Alt S mě skočí zpátky do editačního vyhledávacího políčka a můžu napsat třeba něco jiného, třeba Olympic. Už mi to tam vyskočilo. Si šipkou vyberu to, co chci, takže Olympic, dám Enter a zase se dostanu na výsledky vyhledávání, šipkou dolů se dostanu na nějaké ty výsledky, zase většinou ta první šipka dolů skočí až na druhý výsledek, takže šipkou nahoru se můžu dostat na ten úplně první a Enterem zase spustím. Tak. A už mi tam hraje teda nějaká reklama. Za chvíli začne hrát zřejmě už ta písnička. Kdybych se chtěl vrátit na ty výsledky vyhledání a nehledat něco jiného, ale prostě dostat se na ty výsledky do Olympiku, dám Escape a dostanu se na ty výsledky vyhledání a pak zase šipkou dolů se tam pohybu dál. Enterem zase potvrdím. Tak. Kdybych chtěl použít více funkcí k těm službám internetovým, tak do těch funkcí se dostanu F3, takže F2 je hlavní nabídka a F3 je vždycky nabídka k té dané službě. Ale tyhle ty vlastně funkce, co jsme teďka zobrazili, to znamená třeba posunout vpřed, posunout vzad, informace o videu, stlumit a podobně, ty fungují ve chvíli, kdy jsem přihlášený ve FriendlyVoxu pod nějakým e-mailovým účtem, což se dělá v té hlavní nabídce. To znamená, když dám F2,
tak je tam úplně dole. Úplně dole je Friendlyvox a tam, když to potvrdím Entrem, tak je tam přihlásit se položka. Já když to teďka udělám, tak se přihlásím, protože já už v tom Google Chromu jsem přihlášený na svůj účet na Google, takže bych se hned přihlásil, takže teď záleží, jestli ten dotyčný člověk má vytvořený účet, někde nějaký e-mailový, protože to nemusí být asi jenom na Google, nemá. Jestli se tam chce hlásit nebo nechce, to je na zvážení. Já se tam teďka hlásit nebudu, takže vlastně tím to vlastně končí, aplikace se zavírá, nebo celý prohlíd se zavírá Alt F4. Tak, a to je asi všecko, říkám. Ta instalace je jednoduchá, je asi lepší, když to udělá nějaký vidící rychle přes to tlačítko, protože ne vždycky se to zdaří. A ukázal jsem, jak přidat tu stránku na jakoby domovskou. Dal by se dát i zástupce na plochu od té stránky, ale pak záleží, jaký prohlížeč máte jako výchozí, protože ve chvíli budete mít výchozí prohlížeč třeba Mozilla nebo Internet Explorer, tak se vám ten zástupce vlastně nebude otvírat v tom Google Chrome a nebude to fungovat. Takže asi jednodušší pro ty lidi vytvořit tu domovskou stránku, že budou používat ten Google Chrome a bude se jim to otvírat hned v domovské stránce. No, ještě rychle zopakuju klávesové zkratky, Ctrl-Shift-B, ale Ctrl-Shift-B zatahuje, vytahuje roletu jako výchozí nastavení, že ta roleta je stažená, takže pro vidícího Ctrl-Shift-B nebo vpravo, tady ta šipka vpravo nahoře ji vytáhne. F2 je hlavní nabídka té aplikace, šipkou nahoru dolů se pohybuju po té nabídce, Entrem vstupuju do těch položek a zase šipkou nahoru dolů si vyberu už konkrétní službu. Když vyberu YouTube, který je v nabídce média, tak hned sem v editačním poli kam píšu výsledek a po potvrzení výsledku Entrem mi tam ty výsledky naskočí. Já si šipkou dolů nahoru můžu ten výsledek vybrat a zase Entrem spustím hned video. Video začne hrát za chvilku, když jsem netrpělivý a dám ještě jednou Enter, tak se spustí hned. Jinak ten Enter to video i pozastaví a znova pustí, takže je to i jakoby play a pauza. Klávesa Escape mě vrátí do těch výsledků vyhledávání, do těch vyhledaných výsledků a Alt S mě hodí do editačního pole, kam můžu psát nové zadání, co hledám. Takže i když jsem ve videu, které je třeba pozastavené, nebo asi i když hraje a dám Alt S, tak jsem zase v editačním poli, kam píšu, co hledám. A už je to vlastně stejné, opakuje se to. Tak. Tím to končím. Doufám, že se mi to vede. Zatím se mi